Já teda v rychlosti navážu ještě trošku tady na Kamila, protože změnil UTF-ko, takže to bude takový příběh s tím, že stringem to není úplně jednoduchý. Ono tady tohle to vlastně celý začalo tím, že jsem si naštěstí teda napsal test, takže to nedošlo až do nějaké produkce. Tohle je potom nějaký jako výcud z toho testu, ty důležité části. Víceméně je to o tom, že jsem napsal něco, co bylo pro mě jako normální. Napíšu znak, ten má jako délku 1. Pak jsem ho ořezal a ona ta délka asi 1 úplně nebyla, tak jsem z toho byl takovej nesvůj. A tak jsem zatím začal pátrat. Takže pro vás takový malinkatý kvíz. Jaká je odpověď na tohle, když tam jsou takovýhle asertík? 4. Super. Jsou to doopravdy 4. Co když tam přibude nějaký háček? Je to normální š doopravdy jako napsaný na klávesnici? Je to 4. Tohle jste z různých abecet. Tak, kdo typuje 4? Tak typuje dobře. Kdo typuje 8, tak špatně. Dozvíme se to. A já jsem vlastně udělal tu chybu tady. Takže, kdo je pro 4? Čtyři. Tak. A vlastně já jsem při tomhle tom zjistil, že dlouho vím, že prostě existuje Unicode, UTF-8, UTF-16, UTF, další prostě jako spousta věcí, ale vlastně jsem nikdy nevěděl, co se zatím jako skrývá přesně. A ten length, ten mě úplně jako z toho dostal. Takže jsem se na to podíval, podobně jak Julda měl tady k Virtual Trady, tak já jsem se podíval na Unicode a víceméně jsem zjistil, že to je standard. Ten standard prostě jako někdo spravuje, nějaká konzorcium, definuje charakter set, to znamená prostě nějakou sadu všech možných znaků. A těch znaků je asi 150 000 v tuto chvíli. A potom existují nějaké enkodování, které jsou taky standardizované. A je tam všechno možné. Jsou tam prostě, jo, tady ty znaky, co tam byly, ty ALDA, ALFI a podobně. A potom jsou enkodování. Ty jsou taky standardizované. Jsou pod tím Unicodem standardizované. Máme UTF-8, UTF-16, 32. 32 používá vlastně 32 bitů na každý ten znak, to znamená, pokud by tam jakýkoliv znak v UTF nebo v Unicodu se dá reprezentovat těma čtyřma bytama, 32 bitama, UTF-8, UTF-16, tyto tam mají variabilně, každý trošku jinak. A vlastně Java interně používá UTF-16. To znamená, pokud tam napíšete jenom Ačko, tak interně je ve stringu reprezentovaný ne jako jeden byte, ale jako 2 byty. Víceméně to je jako standard, který už jako je tam hodně dlouho a vychází to z nějaký UCS2, který vlastně je ještě jako poměrně hodně starý. Existuje ještě nějaký GB18000, což je nějaký čínský standard, který se tím nějak jako s tím Unicodem jako nějak váže. Není úplně standardizovaný, ale je kompatibilní. Používá se hodně v Číně doopravdy. Tak, když potom vezmu tady to š, co tam bylo na konci, nebo v tom jednom z těch příkladů, tak vlastně takhle vypadá to š, když ho reprezentujete v těch různých kódováních. To znamená, v UTF-8 jsou to jakoby 2 byty, v UTF-16 jsou to taky 2 byty, ale jiný, ještě podle toho to je jako Big nebo Little Endian, a v UTF-32 je to vždycky 4 byty. Potom na to navazují nějaký code points. Vlastně code point je nějaké označení nebo nějaké číslo každého z těch znaků. Každý z těch znaků má prostě podle toho konzorcia prostě svoje čísilko a potom se v nějakém fontu nějak vykresluje. Těch code pointů je, nebo ty jsou označovaný prostě nějakým kódem od 000 po prostě nějaký tady to 10FFFFF. A ty všechny vlastně mají nějaký jakoby význam, jsou rozděleny do nějakých, jako oni tomu říkají, nějaký planes. Ta základní plane, ta úplně jako 000 až FFFF, tak ta vlastně pokrývá spoustu nějakých jako znaků, který známe.
z všech možných jazyků, je tam i část čínštiny, je tam řecká abeceda, jsou tam různý symboly, takže třeba proto to š se tam vleze, proto se tam vešly takový ty divný kliky, háky, které taky dávali to ALDA dohromady. A potom je dalších nějakých asi 16 těch planes, které jsou a jakoby doplňkový a tam jsou třeba typicky emotikony. Ty jsou právě většinou reprezentovaný delšíma nějakýma těma sadama těch znaků nebo těch bajtů. Takže když se potom člověk podívá na to, co říká definice JavaDocu ke stringu a co říká length, tak vlastně length nevrací počet nějakých bajtů, které tam jsou, ale vrací počet nějakých code units. Ne code points, ale code units. No a já jsem říkal, to je code unit, to není code point, to je code unit. Tak code unit je konkrétní věc, která se týká UTF-16 a je to vlastně buď to jedna nebo dvě, podle toho, jestli to je v té první plane, v té základní, tak je to jedna code unit, jsou to prostě těch 16 bitů. Pokud je to v těch pokročilých, tak je to prostě, jsou to dvě za sebou jdoucí code units, to znamená, že třeba takovej smajlík se může skládat ze dvou code units. Ale pokud je to v té základní, tak je to jako jeden, to znamená to š, proto vrací, proto š se tam vracelo, co tam dám, podle, jo, toto, tak smajlík je třeba takhle a tady potom je vidět, že vlastně proto vychází tady tahle věc tak, jak vychází. No jo, co když tam přidám takovejhle smajlík? 3, 6, 8. Není tam barva kůže, ale... Existuje ještě v těch spoustě různých symbolů, existují ještě kontrolní znaky, samozřejmě. Jo, je to prostě, technicky jsou tam kontrolní znaky. A jeden z nich je takzvaný switch. A to je takový speciální kontrolní znak, pomocí kterého můžete ty emotikony nakombinovat k sobě a vytvořit emotikony nový. Jo, jo. Takže tohle to můžete celý vzít. Můžete vzít prostě emotikony, které už jako existují, nakombinovat je dohromady a záleží na operačním systému nebo na tom systému, který, nebo na tom programu samotným AI, jestli to podporuje nebo ne. Často na Macu třeba. V IDEI to napíšete takhle hezky, ten smajlík prostě se srdíčkem, ale když to otevřete třeba v nějakým Vimu, tak tam máte ty smajlíky prostě všechny čtyři pěkně vedle sebe vyjmenovaný a vidíte je. Jo? Vlajky, můžou být takhle definovaný vlajky. Můžete udělat třeba vlajku pro gay komunitu, vezmete duhu, dáte k tomu vlajku a na polovině operačních systémů se vám z toho vykreslí prostě duhová vlajka. Jenomže když to potom máte reprezentovat v nějakým testu a chcete to ořezat, tak zjistíte, že prostě vám se jako to ořeže někde úplně jinde, protože prostě těch znaků je tam. Za tím smajlíkem vy vidíte jednoho smajlíka, napíšete ho na klávesnici, prostě, že jo, command, control, mezerník, smajlík, dobrý, jeden, ale on má délku 7 a on může mít délku 12 třeba. To je prostě jako úplně uvalený. Tak. Takže pokud nechcete používat length, existuje code point, count, přímo string na sobě má metody, které umožňují pracovat s code pointama. Nicméně neumožňuje vám pracovat, nebo neřekne vám přímo string jako takovej, jestli tam třeba je jako ten ještě nakombinovaný smiley. To už tam jako, to tam není. A víceméně s tím si už potom musíte poradit v tomto případě sami. Nenašel jsem, ne, ani jsem nehledal nějakou knihovnu, která by to přímo jako zvládla, ale jako tahle, ta, bylo to pro mě velké překvapení. A vlastně... Můžu Tady by to všude řeklo 4. A ne, promiň, u toho posledního ne, ale... U toho posledního to bude 4. Protože tam jsou tři věci. Je tam panáček, je tam ten switch a je tam počítač. A potom je tam ještě ten druhý smajlík s těma brailema a ten je normální, ten je jako jeden. Takže si... Takže 4, ano. Takže 4. Ano, a u toho předchozího budou 2 code pointy. Dá se poznat, člověk bez brýlí a brýle separátně,
No, že můžeš se podívat dovnitř, můžeš si udělat stream code pointu, to jsou integery, a můžeš se podívat, co to, integer je 32 bitů a do toho se prostě vleze každý code point, takže to je v pohodě. Ne, ta specifikace neexistuje. Právě. Tak. A já samozřejmě jako správnej nerd jsem se ještě ptal, proč pro boha někdo dává do Javy UTF-16, když všichni používají UTF-8. A vlastně ta jediná, jako, když jsem se do toho zeptal Google a všech možných jako míst, tak mi vlastně ta odpověď byla, ale tam bylo UCS2 už dřív, než bylo nějaký, nějaký Unicode. A tím pádem tam je tady tohle, protože UTF-16 je s tím UCS zpětně kompatibilní. Takže proto. A zase výhoda je, že pokud ty znaky jsou v té basic plane, tak jsou, mají konstantní délku, což je pohodlný, dá se s tím hezky pracovat. Když tam nenarvete smajlíka teda. Tak, a to je vlastně celý.